den, vážení diváci, my vás vítáme u nového pořadu Muni TV, což je televize Masarykovy univerzity, pokud byste to snad, nedej bože, ještě doteď nevěděli. Přesně. Každopádně ten pořad bude nazván Film Arena. Budu ho uvádět já, Andy, s mým kolegou Tiborem. Ano, já jsem Tibor, těší mě. Tibore, kdybys nám představil ten pořad, o čem bude a co tady vlastně budeme tak nějak ano, dělat. Ano, přesně tak. Takže náš pořad Film Arena, jak jste právě slyšeli na Muni TV, se bude zabývat obecně filmem a konkrétně potom budeme dělat takové malé, řekněme tomu, recenze, avšak bude to spíš takový nějaký nástin toho, za čím stojí anebo za čím třeba nestojí jít do kina. Zůstaneme u toho stojí, aby zůstaneme u toho filmu. Přesně tak, tento pořad bude vysílán každý čtvrtek večer, respektive bude tvořen každý čtvrtek. Otázka, kdy bude k mání. Potom. Ano, přesně tak, k mání to samozřejmě nějakým způsobem ještě ujednáme, ale myslím si, že každý pátek v průběhu dne, dejme tomu kolem té druhé, třetí hodiny odpoledne, předtím než pojedete domů, byste si mohli krásnou recenzi pustit. Třeba na cestu domů do vlaku. Takže prostě naším cílem je vlastně zpříjemnit vám ten konec týdne, což je to nejlepší přesně možné. Tak. To je podle mě úplně nádherná myšlenka. Každopádně, abychom jenom tak netlachali, první věc, co máme dneska, bychom vás chtěli pozvat na festival filmu ve Skale. Tibore, ty o tom víš víc, ano, byl určitě. Jsi tam dneska, jestli bys nám mohl tady něco říct. Ano, tenhle festival se jmenuje Lux Film Days, koná se v několika městech nejenom v rámci Republiky České, ale taky v rámci celé Evropské unie a ta Evropská unie je právě to pojítko toho festivalu, protože tenhle festival je pořádán Evropským parlamentem, je daná určitá odborná porota, kterou pokud chcete si samozřejmě můžete dohledat. Je to velice zajímavá směsice známých jmen evropské kinematografie. Velice zajímavá, opravdu zajímavá. Přesně tak. A tito pánové, popřípadě dámy, aby jsme byli genderově korektní, což je nezbytné nejenom na půdě, ale samozřejmě v rámci naší Evropské unie, krásné, tak je důležité zmínit to, že tito lidé vybrali 3 finálové filmy, které se právě všechny budou v průběhu 3 dní. Tím prvním dnem je právě dnešek, tedy pátek. Tak tyto všechny 3 filmy budou promítány od 8:30 každý den vlastně v kině Skala. Přesně tak. Což už jste asi zachytili, první se promítá dneska, což už nestíháte. Samozřejmě už čtvrtek, vy se díváte dnes, což už je pátek. Takže první jste prošvili, ale dnes, jestli se díváte v pátek, tak se promítá film Ida. Je důležité možná říci to, že ty filmy začínají ve 20:30 přesně a co tak. Ještě důležitější, jsou zdarma. Ano, to je ta základní myšlenka toho, aby vás nejenom tvůrci, ale i pořadatelé dostali do kina na tyto zajímavé počiny, které asi tematicky nejsou úplně tím, kam byste vlastně v pátek nebo v sobotu vyráželi na film. Přesně tak, ty povídat. Filmy jsou takové specifické, prostě to ten festivalový film je takový trošku jiný. Takže bych říkal, jak jsem tady říkal, v pátek, čili dnes je Ida od režiséra Pavla Pavlovského z Polska. V sobotu, tedy zítra, Nepřítel třídy, což je pro změnu slovinský film od režiséra Roka Bička. Jak jsme říkali, kino Skala, univerzitní kino. Přesně tak, od 8:30 dnes, zítra, pozítří, popřípadě už jenom dnes, vašem zítra a pozítří. Jak jsme si již říkali, tak součástí tohohle pořadu budou takové ty malé recenze a první je právě teď na řadě. Dneska si budeme povídat o filmu Nick Cave s podtitulem 20 000 dní na zemi. Tenhle film pochází nebo vznikl v roce 2014, takže je to věc ryze aktuální. A na paškál si jej vzala režisérská dvojka Ian Forsythe a Jane Pollard. Tihle dva tvůrci spolu už mají nějakou tvorbu, která však nikdy neměla nebo nedosáhla té režisérské funkce v rámci filmu a tím pádem je tohle jejich režisérský debut. Na scénáři se spolu s touto dvojkou se spolu podílel vlastně i sám Nick Cave, který je, jak název napovídá, ústřední postavou tohohle filmu. Ten film, kdybychom se ho měli pokusit nějakým způsobem žánrově zařadit, tak bychom asi museli použít adjektiva, jako je dokument, drama a částečně hudební. Hned to vysvětlím. Základní dějovou linkou je jakýsi jeden den v životě právě Nicka Cavea. Nick Cave sám, netřeba jistě nějakým dlouhosáhlým způsobem představovat, ale řekněme si pár základních
dat věcí, anebo představme si je ve zkratce. Nick Cave, 57 let, mu je to muž, takže tím pádem si můžeme říct i věk. A není to nic proti ničemu. Je původem Australan. Je to jedna z asi, nebo respektive si troufnu říct, největších žijících legend v nějaké alternativní rockové, popřípadě hudební scéně. A tenhle člověk si prošel strašně zajímavým životním příběhem od nějakých prvopočátků, řekněme v 80. 90. možná ještě o trochu dřív, kdy zkusil snad každou možnou drogu a možná někdy i nemožnou drogu a prošel si Berlínem, Anglií a různými zeměmi a hledal krom sebe sama, tak hledal i nějakou inspiraci neustále. A jeho jakási tvorba se neomezuje jen a pouze na hudbu, jak jsem již říkal, že je, nebo respektive tím jeho hlavním gro je hudba, ale neomezuje se pouze a jenom na tu hudbu, ale je to takový, troufnu si říct, novorenesanční nebo tím pozůstatkem toho renesančního člověka, protože on kromě té hudby tvoří i literární díla, napsal třeba asi dvě nebo tři knížky a taky si zahrál v několika málo filmech. Třeba tady sám sebe stvárnil ve filmu Nick Cave. Stvárnit sám sebe, to je vlastně sen každého. A Nickovi se to povedlo v tomhle filmu, o kterém si dnes budeme povídat. A krom toho ještě samozřejmě, že je hudebník, tak je i písničkář a vlastně autor, pokud ne všech, tak většiny svých písní. V tomhle filmu, teda Nick Cave 20 000 dní na zemi, se ta, jak jsem říkal, tak ta hlavní dějová linka se točí kolem toho jednoho dne v jeho životě. A na pozadí tohohle příběhu, jednoho jeho obyčejného v úvozovkách dne, můžeme najít mnoho zajímavých motivů, které nám nějakým způsobem představují nejen Nicka Cavea jako svébytnou osobnost a představují nám jeho život, jeho tvorbu a vůbec celkovou jeho osobnost, tak nám ale zároveň ukazují velkým množstvím jeho tvorbu a vůbec ty nejzásadnější momenty v rámci té jeho tvorby a to vlastně, z čeho ta tvorba jako celek, ať už jde o hudbu, literaturu anebo cokoliv jiného, vychází. Tím hlavním, co v tom filmu, nebo respektive půjdete-li do kina na Nicka Cavea a jeho 20 000 dní na zemi, co od něj čekat? Čekejte to, že Nick Cave vám poví často i to, co byste možná někdy nechtěli slyšet, ale je to součást jeho osobnosti, jeho já. Poví vám, na tom pozadí toho jednoho dne, vám nějakým způsobem se pokusí nastínit celou svoji životní filozofii a tvůrcovskou filozofii. Zároveň představuje svůj jakýsi duševní a vůbec osobnostní vývoj od malého caparta s prominutím až po vlastně současnost a současného Nicka Cavea, jakého můžete znát z posledních alb jeho současné kapely Nick Cave and the Backseats. A popisuje právě ty důležité jakési momenty, které jej nejvíce ovlivnily. Jak už jsem říkal, tak je ten film hodně postaven na hudbě, protože to vlastně i ani v osobě Nicka Cavea jakoby jinak nejde. A je to vlastně taky silná součást toho filmu, kde je velké množství jak už reprodukovaných skladeb Nicka Cavea, tak některých jakoby záznamů z koncertů a je to vlastně prokládán tím ten běh toho dne, kdy vlastně on činí takové jakoby obvyklé věci, co by v podstatě normálně dělal a pak si skočí jakoby někam na koncert. Je to takové vlastně ta dějová linka plyne, ten den plyne a s ním ten Nick Cave jakoby víc a víc zabředává do toho, čím on sám je, čím on sám byl a taky vlastně ukazuje to, proč jej mají lidé rádi a proč je takovou osobností, respektive má takový respekt a takový věhlas a je takovou hvězdou a on to o sobě moc dobře ví a v tom filmu to dává na odiv, jakou právě on sám je.
To, tím se dostávám k takovému malému úskalí, které já vidím v tom filmu. On, Nick Cave je tam prostě postaven do role nějakého hudebního boha. Ono to možná částečně jinak nejde. Není to, neberte to jako kritiku, ale je to prostě fakt. A z téhle role nevystupuje ani na chvíli. Jako, je to takový ten antický bůh, ten hedoné prostě ze vším všudy užívat se dá. Ano, jsem si vědom toho, co jsem dělal špatně, ale prostě jsem to já, Nick Cave, pane bože, co je víc. Tímhle způsobem nějakým, je to tam vidět, tohle až jakoby do očí bíjící sebevědomí. A musíte se s tím prostě smířit. Kdo nemá rád Nicka Cavea, tak tenhle film, to asi nebude to pravé ořechové. A to je asi to nejvíc, co vystupuje. Ale zároveň samozřejmě ten film je nesmírně kvalitně zpracován, co se technické stránky týče. Jak jsem už říkal, tak tohle je vlastně režijní debut Iana Forsytha a Jean Pollard. A jestli tohle je debut dvou takových lidí, tak potom je to podle mě debut snů. A je důležité zmínit, že tou jeho mesiášskou, nebo respektive tou mesiášskou pozicí, až dovolím si říct, tou mesiášskou, takovou spasitelskou pozicí Nicka Cavea, jsou zase ale jakoby interpretovány ty jeho nějaké v úvozovkách životní rady, anebo ta zmiňovaná filozofie. A tímhle prostřednictvím vás ten film unese někam jinam. Prostě na začátku vás chytne vás takhle pěkně za tričko s prominutím. A do konce filmu hltáte každé slovo, beze zbytku. Posloucháte, vnímáte, něco se vám nemusí líbit, ale většinu prostě musíte žrát, protože je to Nick Cave a vy jinou možnost nemáte. To je fakt. Přesně tohle je to, co vám film Nick Cave 20 000 dní na zemi může přinést. A tohle je také přesně to, proč bych vám tenhle film já osobně doporučil. Protože jsou to 2 hodiny vašeho života, které rozhodně nejsou zabity, ale naopak bych řekl, že jsou to 2 hodiny života, které vám někdo přidal. A jak říká Nick Cave sám, teď ho budu vyloženě citovat, tak život je prostě jenom a jen a pouze vyměřený čas a proto není žádná chvíle na to, aby se ztrácela, protože vy ho musíte nějakým způsobem prožít co nej. A tohle vám Nick Cave říká a já vám říkám, zajděte si na film Nick Cave 20 000 dní na zemi. Za Film Arenu dáváme na takové pomyslné škále 10 možných hodnotících bodů skóre 8 z 10, což není málo a doufám, že je to dost na to, abyste navštívili tenhle film a užili si ho. My se pro dnešek loučíme s naším pořadem Film Arena. Já se sám loučím, protože tahle recenze, jak jste si všimli, byla jen a pouze moje. A v dalších dílech se budu těšit na viděnou.